A zatím nic moc, a zatím zase Maki zývá. Maki, jo. Pokolikátý, prosím vás lidi, napište do komentářů, kolikrát dneska Maki nazývala, jo, děkuju. Protože tohle už je fakt divný. Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme po delší době story a máme tady farm story, takže budeme farmařit, nebo nevím, jestli budeme farmařit, ale doufám, že budeme farmařit. Jdeme rovnou tady dovnitř. Jdem dovnitř. Musíš si sedět. Sedla jsem si výjimečně vedle tebe. Jinak doufám, že teda když nás teďka vypadá to, že nás je tady 6, což je dobrý, ale uvidíme, kolik nás bude samozřejmě na konci, že jo, protože po většinu času tam zůstáváme sami. To je pravda. Což je dost nemilé, takže většinou, asi tak. Většinou všichni chcípnou. Přesně tak, a to je fakt hnus. Doufám, že to bude, no vypadá to, že asi budeme na nějaký farmě. Vážně? Myslíš, že se to bude farma? No mohli bysme být třeba i na poli, že jo? Trošku ta úvodní scénka, tak to byla taková dlouhá, no dobrý. Jsme tady. Taková ta klasická velká červená stodola, kterou vlastně u nás v Česku neuvidíte. A Ježiči. Máme tady Judy. Trošku ano. Mi to připomíná jednu hororovku jménem Judy. Jo, trošku jo, no, to je pravda. Nevyšel třeba nějaká nová kapitola na to? Ne, ještě ne. Tady jsem já. Škoda. Ale už se něco připravuje, já se docela těším. No, já jsem tam, když koukám, jako, co jako bychom mohli hrát nebo tak, tak vždycky tam jako mám takhle, jo, tu, vážně se schoval sem? Nebo kdo to byl? Nevím, někdo vlezl do sena. Okay. Judy, máme tady teda co je? Jako já to jak no, jsem já, já jsem viděla, že tam seš. Některý i něco nahoře. O, mluvím já, sakra, se tam nedostanu. Tak nic. Ona nám jenom vypráví, že vás se tady narodila a že asi my jdeme pomoct na farmě nebo něco takového. O, ježiš. Maki? Bude si moc vybrat. Co si vezmeš na sebe? Já si beru takovou tu klasickou červenou košili. Já si to taky říkám, ale uvidíme. Počkej, já si něčím zkusím tohle. Ukáž, jak si to mám vybrat? Klikni na to, ne. Aha, takhle. A nebo je lepší, ať to mám jinak? Je to možná, na tobě. To by možná bylo lepší, viď? Tohle mi sluší. Tyhle ty krásný kaloty, třeba takovýhle styl, že mám, nebo měla jsem, mývala jsem kraťasy, podle kterých jsou vlastně krtečkovský kalhotky, ale tyhle ty velký, nebo jako až jakoby džíny celý, tak to jsem nikdy neměla. Jo, už můžeme vlíst teda i do těch stran. A jo. Tady máme jídlo. Okay. To je lednice. Oproti tomu sporáku to byla fakt obří lednice. Ty krásno, tady máme spát. Jo, očividně. Ale můžeme se schovat. Jo. A něco nahoře? Tam se nedostaneš. Dostanu, kde to už? Už to ne? Sakra. Jo, tam je jenom seno, to je sení. Jo, tak dobrý. Teďka jako nedávno že jsem lezla pro seno takhle do druhého patra. To je pravda. Takže první věc, co budeme dělat, budeme sbírat jabka. Budeme sbírat jabka. Málo kdy vidíte nebo potkáte takhle velký sady, kdy jsou jabka nebo kde jsou ty stromy tak obří. To jo, no. A vypadá to pěkně. Většinou jsou nízký. A ani vlastně pod nima neprojdete. No. Vlastně, naposledy, co si takhle pamatuju, co jsem takhle viděl, tak to bylo ve Fortniteu. Ve Fortniteu? No, vím, že tam byl takovýhle sad hezký. No, tam byl, nebo není už? Už ne. Už není. Oh, tam jsem ráda chodila, tam byla vždycky čestka. No. To bylo na starý mapě. Tak, ale ještě jedno, to je moje. Nevím, kdo to chytil. Já. Teda, chytil, sebral. Je to možný. Tak jo, co teďko máme za další práci, schválně? Já nevím, já doufám, že budeme dělat třeba i něco se zvířatama nebo něco takového. Zároveň čekám, kdy tady na nás něco zautoží, protože vpravo dole jsou vidět životy. To je pravda. Jinak všimně si toho, že už jsme jenom 4. Vážně. A já, že vážně, Maki, si se zíváš? Jo. jo. Cože tady máme dělat? Zatím nic. Ona neřekla mě good luck. Aha. Jo, máme něco najít. Počkej, cože? Něco počkej, se tady co vidíme? Děje. No. Do you see that over there? Aha. Jaký strašák?
máme tady strašáka. V některých hororech, teda pokud jste viděli nějaký, tak nekoukejte na ně, v některých hororech jsou stražáci zabijácký stvoření, po případě děti, které mají na sobě pytle, to taky není nic moc příjemného. No jasně, no. Nikam se nepohnul. Proč ona říká, jako, že je něco špatně? Já nevím, třeba to je její nejlepší kamarád. Maky, už zase zíváš. Ježiš, pardon. Musíš se začít ovládat. Mě je celkem chladno, protože jsem zapala topení, tak je tady chladno. Jak má každý oko jiný. Fakt hodně často prostě tohleto vidíte v hororech. Není to nic příjemného. No jasně, no. Máš takový ty vlásky tady. Maky, běž na životo. Dobře. Ne, to napsal, že wait, what? Dobře, no ty hlavně k tomu jdeš. Jo. Logika. Level Václav. Ne, já jsem udělat jenom fotku, ježišmarja. No. Taky to pro fotku udělám cokoliv, klidně i pro ní umřu. Ano, přesně tak, protože pokud to není creepy, that makes... Cože? Já nevím, okay. Jako zatím kecej a zatím nic moc. A zatím nic moc a zatím se Maky zývá. Maky, pokolikrát prosím vás lidi, napište do komentářů, kolikrát dneska Maky nazývala, jo, děkuju. Protože tohle už je fakt divný. Málo. No. Hele, máme se sbírat wheat, no prostě obilí. Jo. Ale ne, že ne, myslím si, že asi takovýhle jako malý stébl bychom nikdy nezbírali. Asi po jednom ne, navíc takhle v životě vysoko by to asi nevyrostlo. No to ne, no. Dobrý, tak... Ty je sebereš, nebo co, jenom je čumíš? Taky jsem si zrovna říkal, no. Okej. Okay. A... Jo, co teď? No, nevím. To je další práce. A už jsme tady jenom tři, jeden teďko odešel. Jo, a dal mi friend request. A odešel. Aha. Dobrý den. Dá se schovat do lednice, ne? Hele, tady nějaká žta? A jo, tam možná potom budeme moci zdrhnout. Možná jo. A ještě tady, jo, ona tady má asi nějaký boyfriend. Hele, pej si máme sednout. Dobře. 10 sekund na to máme, takže bej tebou. Sedím. Sedím. A ona si nesedne? Ať už sedíme. Ne, ona ne, asi no. Ona nám něco prej dá. O, burger. Užijte si to, ano. Užijeme. Můžu si jich vzít víc? A nebude to náhodou burger z šílený krávy? Jako to bylo ve Simpsonovech? Jo, kráva, která vlastně sežrala jinou krávu. Burger na druhou. A stali se tam zombíkama a vlastně Bart byl jediný, který tomu odolá. Ano. Který je takové to dítě vysněné, které prostě přežije. Dobře, tak ne. Asi očividně jdem si lehnout a podle mě teďka v noci zaútočí náš krásný ten. Strašák. Strašák, ano, já bych se chtěla dostat na tu horní. Jaha. Pozdě. Mhm. No, já nechci, ne. Musíš vy... no. Dobrý, dobrý, už jak tady jsem jinak, a choulím se v té studené peřině, kterou žádnou vlastně nemám. Okej, okay, užijem si noc. Oh, něco se děje. Něco se děje. Někdo rozbil okno. A dost nahlas. To teda. A já nevím, mě se nikam nechce. U nás to není, takže dobrý. Jinak to, hele, ve... O, tam svítí červeno, hodně svítí červeno. No. Proč tam svítí červeně? Nevím. A zatím nemůže mít. Jasný, nic se neděje, to byla myš. Jo, no. Jasný. Je jich tady určitě si. Hodně na farmě. Právě jako, nemyslím si, že by to byla myš zrovna. To je takovouhle ráno, možná jako kočka, kdyby se třeba lekla, něco schodila třeba jako na kuchyňský lince, neřekla bych. Ale tohle znělo fajn děsivě. A nechtěla bych to v životě zažít. No to teda ne, no. Já třeba vždycky měla strašný problém, když si představíte jednopatrový barák. Jakože dole máte patro, nahoře máte patro. Já měla vždycky problém spát, spát jako v tom přízemí, kde jsou okna na, jakoby, na silnici. Já nevím, prostě s tím mám strašný problém. A potom jsi to zvládla až se mnou. Ne? My jsme někdy spali dole? Jo, jo, jo. Kdy? No u babi nejvíc. No to jo, ale furt to bylo divný, že jo? Nevím, prostě mě to je takový nesympatický, že přesně někdo vám tam vleze tím oknem. Mří, že bych měla na ty okna.
Jinak tohleto sklo by mě zajímalo, kde se tady jako vzalo. Nevím taky, jaký to taky divný. Možná, nevím, kde to, jak to hledal jako si okno. Zvuk. Hledal si no. okno. No tady to, že jo, maximálně, že jo, jinak nevím. Je, u nás to zavřelo. The door closed. Ah, kdo to zavřel? Ale já se jdu schovat sem. To už se mi moc nelíbí tohle. Počkej, ty seš tou seně? Jo. Čau. Jsme tam spolu. Aha! To je ten přítel její! Myslíš? Jo, stopro. To byl její přítel. Ne, je dobrý duch. Dobře, je dobrý tak... duch, váky po. Dobře, no, tak třeba umřel a je z něj duch. Zlej. To by dávalo smysl, ne? Jo, možná? Je. Yeah. Aha! Aha! Jak se máme bránit, když nemáme burgery? Teda, když máme jenom burgery. Já nemám ani burger. Já ho tam viděla, teďka ho tam nemají, ale předtím jsem tam viděla. Co dostaneme? Nevím, musíme rychle nějak se jako někam dostat, já chci vylézt tady nahoru. Aha, mám jenom burger, nic víc, dělej, vem to! A jak to mám vzít? Jo, takhle. Já nevím! Dobrý, klikni na to. Aha, dobře, tak Ježiš, to je hnusný zvuk. OK. Makám. Dobrý, flákám. Dobrý. Dobře, a ještě mám někoho. Tady tebe musím zabít, co? Ne? Jsi fakt... Co? Bocas. Jo. A ještě přijde druhá vlna. Tak ne. Ale on je naštvaný. No tak to se nedivím, že on tam poslal prostě někoho a ty dny odvedli práci vždycky lidi. Dělejte to vy, nebo nějakou práci, nezadávejte to někomu jinému, protože to nikdy nebude na 100%. Oh, jo, no pozor, donej. Jak ho můžeš ničit, když je to duch? Ty tam ani nemá hápka, utíkej jo, pozor, prostě. Jo, my ho nemáme to zabít. Máme 21 sekund máme čekat. Čekat, schovávat se. A jak se máš, sakra? S ním mohli promluvit, že jo? Třeba, čau, jak se máš? Běhá se ti dobře? Ne. Pěkně, no. Dobrý, teďka věřím tomu, že moje postavička by byla totálně zarychaná. Totálně. Já bych si ani sedla takhle do rohu a dělala. Něco takového. Já si říkám postavička anebo teďko? Ne, ta postavička. A ještě má jahodový pyžamo? Pustý. Jahůdky. Tak. OK, no. Co je špatně, no? Přesně, tak ona najednou úplně... Co se stalo? Proč máte sekerky? Vy mě chcete zabít? Ne, jenom jsme ti chtěli poškrábat záda. Jasně. OK, takže ona teda prej se naštvala, co jsem tak jako tady to dočetl. Že prej si z ní děláme jenom legraci a že se naštvala a že jde spát. A že prej má jít tak jít spát. Takže ona ještě evidentně je asi noc. Tak jdem spát. Jo, když jsem tam šla, dobře. Jo. Jako ale spát. Prostě, ne. Jo, já teďko koukám, že ty říkáš, že prej evidentně odsud nemůžeme utéct a musíme najít toho ducha. Jo, prostě nám to nedá spát a prostě musíme zjistit, co se tady děje. Přesně, a proč nechce zabít tam tu pipinu? Já nevím, třeba v tom má taky prsty, ale zatím prostě je hodná. Je to blbý a divný, takže kuchnem maky. Jo, tak maky, jdem si lehnout. Bože, to jako strašně moc ukecaný to je. Hrozně strašně moc. Sekírku si uklidíme, z toho asi spát nebudem. Bála bych se, tyjo, že bych si sama sobě vypíchla oko, neli usekla ruku, cokoliv jinýho, že jo. No a uvidíme, co nás bude čekat teda ráno, teda pokud něco, že jo. Ale něco se tam děje, no. Očividně se něco děje. Už zase ten duch? Ano. No jo, už zase on. A že on má nějaký jako náhrdelník, takže podle, jako nevím, něco tam bude asi hrát jako tu roli. Ten náhrdelník, aha, podle mě. Nejspíš jo, no. A jenom se teda podíval, že teda zpátky spíme a asi zatím nic teda. Tím pádem asi budu mít nový den. Ano, good morning. Ano. Jasný. Jo, zase jdeme pracovat. Ale víc je taky zajímavý, že no, ona nemákla ani rukou. Ani, to je pravda. Ani prstem.
ani prstem, ani brvou nezvedla. Jo, no. No, no, to tak většinou bývá. To tak většinou bývá. Jenom já samý keci. Furt musíme všechno dělat jenom my. A by the way, věc se zajímavý, že nemáme sekerku už. A je burger. Ta se nám ho ukradla. Protože něco na zemi? Proč tady granát. Vidíš to? Nevím, co to je. Granát. Nebo slzák? Nebo já nevím. Něco takového, jinak je to gazbu. Strašně, strašně ukecaný. Až moc, jako... Jakože fakt... A slzák? Nebo takový... No? Má gazbomb, nějaký plyn. Asi budem spát. Jo. No, tak uvidíme. Hele, už to zase máme, sekirku i to. Ježíš, kde jsme se objevili? Nevím. To je jak nějaká továrna na něco. Já vím co, to je nějaký ten pás posuvnej. Od což nás to tady bude chtít zabít, to bude nějaký obíčko, ne? Podívej se tam. Jo, jo, jo. Ale je tady fakt jako tma. Možná tady něco uvidíme. Jo. Očividně. Zase ten duch, ano. Jasný. Už se rozsvítilo. Konečně. Jo, no. Oh, Maki. Dobrý, ale kam teď, když je to na obou dvou stranách? Stejný? Já nevím. Jo, tam je konec, pozor. To je jak nějaká polívka. Fuj, pěkně hnusná zelená. No to teda. Jo, takže nesmíme spadnout tam. Jo, takže poběžíme asi na druhou stranu. Ano, a Maki zase zívá. Ty bože, já brutálně zívám, jakože to je tím, že se tam nic neděje a oni jenom kecaj. Je, utíkej. Dobrý, run away from the fire and stay away from the red spots, jasně. Dobrý. Tak máme jenom takhle běžet, nebo máme přímo jít úplně na tu druhou stranu? Já nevím. A tak to zkus, počkej. Tak, teď. Zase tam dostanu, uvidíme, jak to dopadne, no. Hop, dostane se tam, super, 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 tak. Ne, teď musím čekat. No jasný, já se teda pokouším taky za tebou jít. Dobře. Hele jo, jsem tam. Jsem nahoře. A něco, ježišmarja, on mi ty máš vyčkat nebo to přežít 10 sekund, už jenom 3, no. Takže jenom přežít. Super. Okej. Okay. A ty už nemůžeš, prej. No to je jako klasická Maki, prej, že už nemůžeš, jsi unavená. Taková trošku realita. Maki, když uběhne dva kroky a už prostě nemůže. Očividně. Počkej, kam teďka, jako to podám zase někam jinam, nebo co? Jo, asi evidentně bude muset jít normálně. Je, teď si budeme muset vybrat dvě cesty, ze dvou cest prostě. A jedna z nich je správná, no tak teda jaká, no? Počkej, musíme tam zase doskákat. Hlavně, že jsem tam už člověk... před chvilkou byl. No. To je fakt skvělý. Dobrý, dobrý. Ne, je že dobrý, ne, že se to dá přeskakovat. No. To jako sice jo, no, ale úplně v pohodě. Hele, tak já jdu doleva, je to asi jedno. Jo, tak asi v pohodě. Jo? Jo. Tady okay. Jdu v pohodě, vlevo. Good. Tak uvidíme, kam dopadl ten kluk. Dobrý. Jo, tady jak přijel jenom. Tak doufám, že to bude fakt jako správný, no, musíme si zase čekat ty vogo nějakých 20 sekund. A je, tak asi jsme měli tu správnou cestu. Ano, máme tady obíčko. No. V zelený hnusný vodě. Taký brčálový ty vogo, radioaktivní. Pěkný hnus. No a ty jo, když to jako doskáčem, tak kam se zase jako dostanem? A nevím. Tak okay, jo, tak na jo to, jdem na to. Jdem na to, máme 3/4 minuty. Hlavně nespadnout. A hlavně víš co, když to uděláme dřív, že zase potom samozřejmě budeme čekat ten zbytek, no. Mm-hmm. Jo, to bylo fakt těžký. Wow. Aha. Dobrý. No tak zase si čekáme, že jo? Jo, mě už tady i zabíjí. Ježišmarja, co je zase tohle? Já nevím, zase někam jdem a tamhle je očividně hla exit, ale podle mě tam tudy nepůjdeme a budeme muset jít tímhletím nahoru. Tam podle mě nahoře někoho drží, tam byla podle mě klec. Na to my jsme se vykašlili. Jako taky to tak vidím, ale... Ale budeme muset, no. No právě, tam je prostě nějaká klec, tam bude podle mě zavřená ta holka, nebo něco takovýho. Ale my jí zachránit nechceme.
Nechcem, no. No jo, ale já to říkal, je tam. Nepůjde mi zachránit. Normálně si myslím, že ten duch má asi se sebou problém, že se potřebuje vykecat s někým. Vypadá to tak, asi nejspíš, nebo nevím. Hej, tak se na ní vykašlám a jdem exit. Jo, prosím. Bude to fungovat. Ale on taky. Já bych ji tam nechala, takový to nechci, tam ji vůbec jako nepotřebujeme, my budeme mít farmu v podstatě a ty si ji nech. A ona se s náma jenom dohadovala. No přesně, a nevěřila nám, tak na co bychom ji zachraňovali vlastně? A ten duch by si měl pořídit deníček, do kterého si bude psát, protože tohle je fakt děs. Ale fakt, že můžeme se rozhodnout, Fej, pokud se rozhodnete, že ne, tak můžete utéct. Jdeme utíkat, protože už nemám nervy na to stoj, který je brutálně zlouhavý, jo. Escape. Save Judy, já jí toho kluka, hold, co se dá dělat. Nebudem jí zachraňovat. Hold smůla, protože co si budem, točíme to 26 minut. Až to zestříhám, tak to bude mít tak 8. No, jo. Asi jo. Protože fakt tady vykecávají jenom si držky. Ano, necháme tě tam. Zasloužíš si to. 100% s ním je stejnak nějak spolčená. Co se sakra stalo? On tam něco říkal, že to byla poslední jako negativní energie, kterou potřeboval. A mám takový blbej dojem, jestli... Jaha. Maki? Mhm. To asi není konec. Já si myslím, že i kdybychom jí teda dali, že jí půjdeme zachránit, tak stejně tady skončíme. A má teďko najednou říká, že udělali si špatné rozhodnutí. Byl jsi to, ne lakomý, jako jo, namyšlený, podstatě, že jsme no. byli. No. Ježišmarja, no jasně, ona nám prostě nevěřila, no, tak ať se nediví. A najednou se omlouvá. Omlouvá, no to určitě. Teďka jo, se promění no. A bude tak nějaký duch jeho. A že bych měla nakonec pravdu? Duch jo. Se jmenuje opravdu jménem William. Aha. A jak to víš? No, tak... Yes, no, měla jsem pravdu. Měli jsme si vsadit. Proč najednou má ty... Drápy? Ne, na hlavě. Rohy? Jo, drápy jsme neviděli. Aha, no... Možná kvůli tomu, že opravdu potřeboval právě tu negativní energii a teď se jako ještě vylepšil, že jo? No, jasný. Jsem trošku jiný. Líbím se vám. No a teda, furt jsme se nedozvěděli, kdo je vlastně William, furt nám to neřekla, ale myslím si, že jsem měla od začátku pravdu. Jo. A je, my jsme spadli dolů. Očividně, ale neumíráme, což je dost divný. No jakože, jo, máme bad ending. Jo. Oddělil nás do toho kotle s tou hnusnou zelenou vodou. Nemohli jsme ho zachránit. Nebo, chápeme se. No, yes, my sister. Ona je jeho sestra. Teda no, sestra. I'm surprised that you killed that one person you were scared about. Cože? Kdo je tam jako s otazníkama? Já nevím, to je podle mě ona. Někdo je úplně jako, že nadšenej z něho. Zajímavý. Takže... nevím, je to divný celý. Okej, trošku jsme nepochopili konec, ale prostě týpek se proměnil, byl nepřemožitelný, zlej a nás prostě spálil. Ok, super. Po druhý si to hrát teda nebudu, vám to taky nedoporučuju. A i tak. No, uvidíme, co z toho vznikne, až to zestříháme. Já jsem hezky zívala, doufám, že se vám aspoň to líbilo, že to zívání. A my se uvidíme u dalšího, snad lepšího story, či videjka, hlavně ne, u kterého budu chrápat pomalu. No a my se uvidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.